Tak, poprvé z toho vidět, že jsou spolužáky z domova mládeže. Musím říct, že jsem to opravdu povedl a že se u toho bavili. Nemáš číslo na takovou velkou těch černých šatech? Ale asi ne, ale určitě si velmi věřím. A teď už nám bylo, že pozvat na první vypadčkovou úspěšnou absolventku naší školy po pokoce Stelíru, která minulý týden odmaturovala s vyznamenáním. Stala se mi z orchestru v roce 2010, je členkou skupiny Mažorové komunity, která spolu přečí 10 let a k její největším úspěchům patří zlatá medaile z mistrovství České republiky v Kvěbeku a zlatá medaile z letošního národního šampionátu v Mažorové České republiky ve skupinách. Je choreografkou většiny cesta a v posledních letech se snaží šířit svou kouru a cvičí děti. Prosím, poklesk.